Takže čus lidi, vítám vás Tomínksir u hry SAS 7 nebo tak něco, já vám to ukážu v popisku videa. Minule jsme si ukazovali multiplayer, takže dneska si ukážeme single player. Nedáme si vojn, dáme si single player proti zombíku. Máme tady Rusko. Dáme tohle, to vypadá dobře. Tak. Začínáme. My už to známe, my už jsme to hráli. Tady máme ten náš drahý kulomet, který nám strašně pomáhá. Moc to řve. Tak. Víte co, mě tohleto vůbec nebaví. Tak, vítám vás tady znovu. Jsem si dal zase muťák. Single player mi přijde strašně blbej. Jsme dneska v nějaký šaškový, nebo tak, já se budu soustředit tady na zombíky. Aha, já jsem myslel, že se... To počkejte, mám úplně normální. Ojky mňauky mají. A sakro mě nahnali do kouta, chcípni duch blbej. Chcípni, že tady všechny nás tady pozabijíme. Sežerte si to. A sakra nás tady zabili, pokud mě vidíte, jak tady chodím takhle kolem toho těla mýho. Já jsem ten modrej, kdyby něco, všichni jsou zelení, pokud jste si všimli. A já jedinej jsem modrej. A víte proč? Aby jsem se poznal. To jste asi věděli. Tak. Se tyhle ty potvory zabíjí strašně těžko. Jo, nice. Dostali jsme revolver. No ty kráso. Tak to je to fakt úplně úžasný. Tak fajn. Tam již mi žal můj vojvária. Já dobré. Tak. Ne, to je moje. Nice. Sakra, ještě tady je. Tam úplně vidíte, že... Tak. Něco výhodemko.
Mně to teda přišlo sakra dobrý. Ale ukážeme se ještě jiný věci, třeba jako tohle. Tohle si neznám. Tak, startne. Atomovka na to chlu. Mám teď nějaký atomový výbuch. A my zase multia, no zkusíme to přes tohle. Warriors a tam je zombie. Tak. No. Taky multiplayer. Jsme už tíhačky spadli, tady vidíte obraz na boku. 2, 1 a 2 XP, čak načítá dlouho poměrně. Tak já mám to zatím všechno, než se načtou ty blbosti. Tak, konečně. Vidíte, že to bylo strašný. Tak. Když se někdo pořád teletarduje. Ježiška, pane. Už jdou, jdeme. Tak. To dělá strašný zvuk. Kdybyste se ptali, to co bylo tohle za výbuch, teďka momentálně, tak to je granát na vraždění. Omlouvám se, že jsem teďka dlouho mluvil, mě se tak nějak vypadlo z hlavy, že natáčím. Jo, ale to je parkoviště, ještě ta mapa jde. Lepší než tam to, no, tak já jsem za sebe jdu raději, abych se mohl spawnout ve svým novým těle. Jsem se chcípil tady, tak se tam raději taky spawnu. Nějaký brokovku můžeme! A pronikáme. Tak já vám to zase posunu. Tak, jsem zase, nebo spíš vy jste zase zpátky se mnou. Tak, jsem si koupil úplně novou zbraň. Lepší daleko. A každopádně já vám zase budu to muset zkrátit, protože já tak trochu, no tak já vám tohle reklamu nechám. Tohle neznám. To je zase tohle. Oni tomu měli reklamu, ježiš. Počkejte, tak já vám tu reklamu. Tak já tady zase vítám a už tentokrát jsem tady. Vidíte, že už máme úplně úžasnou brokádu a dostali jsme i tohleto a máme jeden granát tady. To je fakt jenom v nouzi se používá. No wow. Tak fajn, máme do ní nábojí jak něco. Fuj, duch.
Mám inkrustaci. To je tady mrdá, to je tady úplně rozmrdné. A s tou já s vepříkem. Ukončím to. Wow. Až to tři. Ještě pár sekund, já to jedno zavřu. Já tady ten vchod zavřu. Ale potřebuju, aby se to doplnilo. No nice. Jo. Se stalo přesně. Tak, a tohle. Pak ten vchod je zavřený. To vidí. Ježiš, na tohle by se mi hodila bomba. Tak to okončíme a jdeme. Bych je mám pár uši, to myslím, že je mu tenhle boss. Ajkole, no. Tak! Doufám, že se vám tohle líbilo. Tak koupíme tu poslední prank, která se nám taky to prolíbila. Vás, tak. Jdeme se sem, tady to nemám, sniper to nechci. Premium. Tady je taky, myslím, že premium. A tady už premium, no tady je taky premium. Tady už taky premium. Takže dnes jsem dostal nějakou lepší, menší pistolku.
Tak, teďka máme lepší. Tak, my se ještě koukneme na Amor, aby jsme toho trošičku víc vydrželi. Tak, já už to dneska ukončím.